Na Radio Kiss dneska probíráme Univerzitu obrany v Brně, což je vojenská vysoká škola, a mám tady studenty čtvrtého ročníku Fakulty vojenských technologií, obor řízení letového provozu. Andrejko, když jsme u těch cizích jazyků, což je podle mě dneska už velmi potřebné v jakémkoliv oboru, jak je to u vás na vysoké škole s cizími jazyky? Tak v rámci toho pětiletého studia máme dva povinné jazyky. V prvních třech letech je to samozřejmě angličtina, která je nejdůležitější, a v následujících dvou letech máme na výběr ze dvou jazyků, a to z francouzštiny a němčiny. Jakou jsi vybrala ty? Francouzštinu. Výborně. No a jak to jde tobě, Honzo? Tak úspěšně jsem ukončil tu zkoušku z angličtiny po třetím ročníku a teď mám němčinu už. Mm-hmm. A potom už je nějaká zkouška jakoby i z té němčiny? Samozřejmě zase máme určitý termín, do kterého musíme složit zkoušku z té němčiny. Mm-hmm. Kdybychom měli navnadit třeba posluchače, ne ty, které zajímá řízení letového provozu, jaké ještě další fakulty jsou u vás na škole? Tak Univerzita obrany má celkem tři fakulty. Je to Fakulta vojenského zdravotnictví, potom Fakulta vojenského leadershipu a vojenské technologie. Mm-hmm. No a Andrejko, kdybys to měla jakoby rozvinout, co třeba v té medicíně, co tam můžou studovat? Tak je tam od farmacie přes zubaře až právě k lékaři. Co se týče fakulty vojenského leadershipu, tak tam jsou velitelské obory, ale i obory jako například finanční zdroje a personalistika, a potom u nás tak to už ta zmíněná technika. Mm-hmm. A teďka pro lajka, jo? Kdybych já chtěl být takzvaně generálem, co pro to musím udělat? Tak na tu generálskou pozici záleží, jaký budete mít kariérní postup, ale myslím si, že nejlepší jakoby studium bude pro vás na té fakultě vojenského leadershipu. Je to těžké? Dá se to zvládnout. Andrea se směje, dobře. Takže asi generálem se stává opravdu málo kdo, jo? Ano. Je to velmi těžké. Je to velmi těžké. Na Radio Kiss si povídáme se studenty čtvrtého ročníku Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany v Brně.